umělém radaru. Tam to bylo o umělém supermarketu a tohle bude o virtuálním radaru. Amigo home! Amigo home! Amigo home! My máme rádi českou zemi! Hej, ty chcípáci! Komunistický protestují proti radaru! Co jste děláš? Sovětský svaz tady rozmístil rakety SS! Hovno! Proti! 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 Čekejte, čekejte, jo! Já bych chtěl poděkovat prezidentu Bushovi za jeho leadership. Já sám jsem z jednání velmi spokojen a děkuju prezidentu Bushovi za absolutně otevřené jednání. Mír, Peaceland. Postupujte přede mnou, pane. Násilí, pánové. A jak si vysvětlujete, že se sama aktivisté mohli dostat? Jak si vysvětlujete tady vy? Dobrý den, radare, prostě welcome. Tak jsme se konečně dočkali. Dobrý den, radare, já ti tleskám. Kámoši usárnou mávali.